300. No tak večer to máš, zapnu své trošku jinou, protože se je lidí chodí. Kot? Tež má ukouslý ocas. Je to hospoda přímo v tom kamení. Celá. Fuj, ale mě je úplně horko tady. Tak kusek pro deštínem, ale někde nebude. Tolik lodí tady. Rent, pronájem, takovou jabčičku. A tu mají z toho hotelu asi jezdí, co si měli tu plavbu lodí a tak, víš, jak je tady odvezou a pak jedou. Ale mě by bylo špatně. Každý, že jsme bydleli, když to je asi jedno, tam byla taková socha jakási. Tak to tam už ani nemusí být. No to bylo tak, vypadala natrvalo, jak Leožia načet na městí Masarykově to vypadalo. Co to je, nějaké kočky tady mají? Kočičí obchod.